Dobře, máme challenge s Billym. Co to na sebe kameru. Tady máme všechno. Mlíko, kmín, skořice, grilovací koření, voda, sojovka a vajíčko. Začneme asi vajíčkem. To bude humáč, ty vole. Hezký vajíčko, vole, zdravá výživa, ňami. Ňami, vole. Ňami, vole, mazlíku. Mazlíku, ty vole. Ty tam je to koření, vole. Tam. Počkej, rozdrž ten kmín ještě. Jebu, vole, nějaký rozdrcený kmín, vezmu celý, píčo. Víš to trošku, víš to trošku na to. Jo, je tam kmín, vole, vajíčko. Máte to hezky. Tady máme grilovací koření, jo. No tolik, si neměli. Moc, vole. To je moc, vole. A to bude aspoň to koření, vole. Jo, tak grilovací, jo, tak kmín taky. No, už to, vole, ta skořice bude. Fuj, skoříte do toho ještě. To bude hořká jak země. Tak nedáme toho moc. Ať tam sypek, kdyby mu to chutnalo, vole. Už to někdy jet, viď, určitě, už to zkoušel. Jo, jasně. To je vidět. To mlíko tam dej, no. Máme mlíčko hezky. Ne, ještě ne. Sojovku, jo. Máte, vidíte, soja od Kauflandu. Tak, to stačí ty sojovky, vole. Máme mlíčko hezky, jo. Nasedeme tu sedačku, vole. Mám vodíčku hezky, jo. Nádherný. Jo, to bude jamka, vole. A že to je rozmíchat, co to vajíčka. Počkej. Prdele. Když zkouší to bude líp. Tak ano. Úplně se na to těším, ty vole. Ňami. Pápej, poličečku, pápej. Lidi, přál bych vám to ochutnat. Jakože fakt přál. No tam bude za 100 lajků, ale takový malý počet tam dále. Ale tak třeba. To vítá okolo, vole. Jo, sračka. Hej, víš, co mi to připomíná? No. Když máš ty zbytky mlíka a ty. Třeba když žereš ty kuličky, ty zbytky z toho. Ne, no, třeba to zachutnat bude, vole. Jo, máme ty píče, co bude. Ej, ty jsi zmrt, ty vole. To bude keblos. Proč jsme do toho šli? To je rovnoměrné, ještě tady se musíme dělat. Tak aby nám věřili, že máme i stejně nějak, jakoby. Teď je to vajíčko, co? Počkej, jeden má víc, to je jedno. Ty vole, neser mě. A jedno. Čapni si svého přípětka, počkej, když se napiju a pak si napoješ ty, jo. Hele, šli jsme do toho spolu, jo. Pojď, ty vole. Mami. Ty pičo, ten málo slaný, vole. Málo slaný. Teď jdeš ty teplouši jeden, vole. Se pobleš, kamaráde. Kde je umyvadlo? Já radši umyvadlo, já nechci to riskovat. Jestli se pobleš do toho, tak si to měješ ty, vole. To mi upičí, vole. To smrdí skořicí jak silně. Fuj, do piči, Jo, všechno jsme to